Základní škola Náměšť na Hané prošla významnou obnovou. Díky integrovanému regionálnímu operačnímu programu se škola modernizovala a navýšila své kapacity. Program podpořil školu částkou téměř 60 milionů korun. V rámci projektu byly vybudované nové třídy a tím se rozšířila kapacita školy. Vzniklo několik nových učeben, včetně vybavení, a u některých proběhla významná modernizace. Uvnitř se rekonstruovaly jednak kmenové učebny, ale vybudovaly se i speciální učebny, například polytechnická učebna, učebna cizích jazyků, učebna informatiky, a zvýšila se kapacita školy ze 300 na 390 žáků. Součástí modernizace učeben bylo také pořízení nového kvalitního vybavení. Žáci si tak mohou probíranou látku prakticky vyzkoušet. Já hlavně jako učitel informatiky oceňuji to, že každé dítě má svůj počítač, moderní počítač, který je dostatečně rychlý, spolehlivý. Každé dítě se přihlašuje na svůj uživatelský účet v doméně a díky tomu vlastně je provedeno i zabezpečení, takže používám program PC Control, PC Student, který umožňuje kontrolovat, co žáci dělají. Líbí se mi tady moc, je to tady pěkný, máme tady nový dobrý pomůcky. Mně se nejvíc líbí učebna informatiky, protože jsou tam počítače a ráda se na nich učím. Změny se týkaly také bezbariérovosti, která dříve ve škole zcela chyběla. Úpravou prošla také venkovní prostranství.